bezstarostná jízda z Brandyse nad Labem do Staré Boleslavy. Tak jdem na to, jo? Jo. Možná poslední hezký říjnový den. Nezapomeň brejle. Maďarská aluminiová motocyklová helma z roku 1966 barevně ladí k bundě Baumit. Kde to máš nachystaný? Tady. Na stojánku, před garáží. Číza chytá skutečně na drc. Má totiž novou svíčku. Jízda začíná v ulici Pavla Stránského. Odbočí se doprava z kopce do ulice U Cikorky. A znovu doprava. Husova ulice, která míří na východ, míjí ulici Na Rybníčku, to je ona, a u Radka odbočí doleva, příčnou dolů na Královickou. Tady znovu doleva, jakoby na náměstí, ale odbočí zase vpravo do Jiskrovy. Mine odbočky do Kožíškový, Práškový a Fakultní a ulici Na Celetné pod bývalým pivovarem odbočí na kamenný most z roku 1600. Je to nejvýznamnější dochovaný most předbělohorského období v Čechách. Ulička je samozřejmě slepá, pokračuje to pouze cyklostezkou. Takže se otáčí a jede pod zámkem. Tolik oblíbené sídlo císaře Rudolfa II. Na pravé straně dole, kde vytéká voda ze mlýna, je umělá vlna pro surfing a také slalomářský kanál. Most generála Lišky. Dostáváme se do Staré Boleslavy. Plavební komora a přírodní památka Hluchov na obou stranách silnice. Ulice je Maxe Švabinského s dominantou baziliky svatého Václava, založenou asi 1039 knížetem Přetislavem I. Uvnitř je původní kostelík Kosmě Damiána, kde byl v roce 935, ale možná taky 929, zavražděn kníže Václav. A tohle je kostelík svatého Klimenta asi z 11. století. Náměstí svatého Václava uzavírá brána, součást původního opevnění. Mariánské náměstí s radnicí a kostel na Nebevzetí Panny Marie, ten je z let 1617 a 1675. Za kostelem doprava do Boleslavské, oběd kostel a Jungmanovou se dostaneme kolem školy do Komenského ulice. Základní škola u Jelena. Tady se odbočí doprava na Vesteckou, mine se Havličkova ulice, potom Palackého, kde je Hany rodný dům, potom Kolárova, Boženy Němcové, Sokolovská a Sportovní. Dál už je dálniční nadjezd. Z Vestecké ulice odbočí doleva na Lesní. Kolečko ulicemi 5. května v zátiší Julia Mařáka a Československé lidové armády se dostane zpět na ulici 5. května. Ulici 5. května se ale odjakživa říkalo Sojovická, protože vedla do Sojovic. Tady se nás ptal jednou jeden pán, válečný veterán, který jel z vyznamenání z Hradu, kudy do Sojovic, že projel celý svět, ale takhle se nikdy nezakufroval. Původně Sojovickou totiž přetnula dálnice a nahradila ji pouze lávka pro pěší. Takže do Sojovic pouze po této silnici. Takže starou Sojovickou, dnes ulici 5. května na křižovatku, kde se odbočí vlevo na dálniční nadjezd. Ten tady stojí pouze 40 let a už je v havarijním stavu. Jednu polovinu má uzavřenou.
Za nadjezdem se staví nový kruhový objezd, kde bude odbočka směr Mělník a kasárna zrušené 311. těžké dělostřelecké brigády. Tady se musí jet opatrně, protože číza ukazuje pouze vzdálenost, nikoli v rychlost. Ručička se zadrhává a je tady úsekové měření. Pohled zpět, sídliště na Kloboučku a vpravo Penny. Cyklistická hospoda Modrá hvězda, tedy hvězdárna. Okružní ulice, autobusové nádraží ve Staré Boleslavi. Vpravo kaple svatého Podivena, Mariánský kostel, který je snad nejstarším mariánským poutním místem v Čechách. Znovu Mariánské náměstí. Vpravo kdysi slavný kulturní dům Labín, brána a náměstí svatého Václava. Vpravo je vjezd do restaurace v pivovaře. Kostel svatého Klementa, za ním bazilika svatého Václava a přírodní park Hluchov. Vlevo červený domeček, kde se dal v zimě koupit svařák a plavební komora Brandis nad Labem. 865 km od Ústí. A jsme v Brandýse. Za mostem doleva pod zámek. Ulici na Celetné, vlevo pod zámecký mlýn a za ním bývalý pivovar. V téhle myší díře je v tomto směru přednost. S autem je to horší, ale čí zase vejde. Tady míjí ulici Fakultní, a musí dát přednost ulicím Práškova a Kožíškova. Křižovatka s ulicí Královická. Ta vede směrem do Čelákovic. Z Královické se odbočí doprava do Příčné. Je to prudká ulička, která končí v Husovce. Husovkou se pokračuje až po křižovatku na Rybníčku. Tady se musí odbočit doleva a hned zase doprava do ulice Pavla Stránského. A tím výjížďka končí. Dobrý? Jsem roztřesená, že to dál nejde. Tak, já to jedu schovat do garáže. Letos už stačilo. Ukazuju odbočku do Zípecké ulice. A tady zdravím sousedku. Tak takhle mě vždycky pochválí navigace. Umít, vyčistit, vypustit benzin a dát do obýváku.